Ahoj, ahoj, zdravím vás všechny, kdo mě posloucháte. Měl bych na vás všechny takovou prosbu. Začínám malé dětské rozhlasové studio a potřeboval bych sehnat pro děcka nějakou základní techniku, se kterou bychom mohli pracovat. Nějaký počítač, stačil by starší, sluchátka, mikrofon, diktafon, něco, s čím bychom mohli pro začátek začínat. Nebo kdybyste věděli o nějakém studiu, které třeba skončilo a má tam vybavení, který bychom si mohli převzít nebo nějak výhodně odkoupit, byl bych vám za to moc vděčný. Pište mi případně na e-mailovou adresu martin.benisek@gmail.com. Děkuji vám dopředu, pokud byste o něčem věděli a ozvali se mi. A to je pro dnešek všechno. Pokud se nám podaří sehnat vybavení pro studio, potom budeme brzy s dětma nějaké pěkné vysílání už tvořit. Díky a mějte se hezky. Ahoj.